Je 1. prosince roku 2018 a já mám tu milou povinnost dnes předvečer první adventní neděle vás tady všechny pozdravit a přivítat na naší tradiční akci. Dobrý večer, milé děti. Dobrý večer přeji také všem ostatním babičkám, dědečkům, maminkám, tatínkům a všem, co jste tady. Takže raz, dva, tři. Stromečku svít! Yeah! Tak, půlka posloucháte, dobře? Ano. Je tady někdo, kdo zlobí? No, tady. Tam se hlásí. Je to pravda? Tady řeknu, já to vypadá, že to asi znáte teda, no? A tak nějaký úsledního vyjmenili slova, někdo zná? Po třeba. A teďka, jestli někdo se říct nějakou básničku, vy jste starší, vy jste mohli, případně můžete i společně si znáte nějakou... Ententinky, dva špalíky, čerzky, dva uliční. Co maminku zlobili, pekla budou za chvíli. Adam, Aja, Alice je pro mňačku trojice, rádi píší, rádi čtou, učení je pro ně hrou. A já jsem si teďka vzpomněl ještě na jednu věc. Já jsem dostal zprávu, že tady v Rosince děti nezdraví. Je to pravda? Je to pravda. Tady to někdo aj potvrzuje. Takže slibíte mi tady, že budete zdraví? Já si totiž mám prý něco udělat, takže doufám, že vy se mi to slíbili, že to aj splníte. Tak čertí, jdeme! Děkujeme Mikuláši a jeho družině.